Amigo, zdravím vás a vítám vás u dalšího videa na našem kanále GameKeepers.cz. Tentokrát se jedná o novou sérii ze hry Gendu Tycoon. Možná je vám tato hra povědomá, protože se již na našem kanále objevila a to bylo poměrně už docela dávno, protože já už jsem na ní jednou natáčel, už jsem z ní jednou měl sérii, ale ta hra prošla ještě dalším vývojem a získala mnoho nových updateů a zlepšila se i verze češtiny, která tam je, takže jsem si řekl, že by bylo docela zajímavý, si myslím, se na to podívat znova a podíváme se, co se změnilo v té hře a tak dále. Jak jsem říkal, tuto hru bych chtěl považovat za novou sérii, protože je to tak, protože bych chtěl, aby jsem tuto hru natáčel. Myslím si, že ta hra si to zaslouží. Je to vlastně, jestli to někdo neznáte, je to Gendu Tycoon a jde tam o to, že vy jste začínáte v takovéhle malé garáži, kde právě teďkon sedím, což vy tady nevidíte, protože tady je takovéhle okýnko, vítejte. A začínáte v malé garáži a začínáte programovat a vyvíjet hry. No a potom postupně se nějak tak vyvíjíte, zkoumáte nový témata, zkoumáte nové věci k tomu vývoji těch her, jako třeba multiplayer a tak dále. Nemyslím si, že to můžeme zdržovat, vrhneme se rovnou na to. Rovnou se tady přečteme úvodní sloh, co nám tady píšou. Vítejte v Gendu Tycoon. V tomto obchodním simulátoru jste přineseni zpět v čase do dob začátku počítačové revoluce, abyste začali vést svoji vlastní herní vývojářskou společnost. V následujících 35 letech budete budovat společnost svých snů, tvořit největší hity, získávat fanoušky a stanete se nejlepšími na trhu. No tak to doufáme, že se nám povede a doufáme, že to nějak nepofejlíme. OK, nejprve je ale nutné svoji společnost pojmenovat. No tak klasicky, nemyslím si, že jako je nějak úplně důležitý to dávat, to úplně nějak komplikovat, takže se dáme Gamekeepers a Mikey to a budu blondětej a vezmeme si na sebe nějaký fashionej top, jak se tomu říká, prostě nějaký fashionej oblek, jo, víte co myslím. A tady koukejte, že on je taky vlastně v téhle hře, jak tak koukám tady na tu obrazovku jeho, tak on je taky v téhle hře. Dáme si tohle, pokračovat. Počkej, protože už jste dříve hráli importovat, jo, jasně. Píšeme Lulu, zdravím tě do videa, ahoj, on mi psal předtím, jestli jdu tu hru natáčet, tak jsem říkal, že ano. A ještě mi psal Benjamin, jestli tu hru, jestli to je nová série na natáčení, tak taky tě zdravím, ahoj, a ano, je to nová série na natáčení a taky myslím, že psal, se jmenuje na Steam, myslím, že Kokotko, nebo nějak takhle. A myslím, že mi psal, jako jestli natáčím, tak zdravím do videa, takže tě zdravím taky, ahoj. Pokud si budete chtít někdy znovu přečíst výukové zprávy, můžete tak učinit v naší nabídce nápověda. Chcete-li otevřít nabídku nápověda a jiné funkce, jako je ukládání, načítání a nová hru, jo, jasně, tady má být nová hra, stačí stisknout klávesu Escape přístupu do hlavního menu. OK. Gratulujeme, právě jste založili vlastní herní vývojářskou společnost. Prozatím je vaši kancelář, garáž a jste jediným zaměstnancem. A nebojte se ničeho, mnoho úspěšných podniků začínali podobně. Žasneme s vývojem hry. Po zavření této zprávy stačí kliknout kdekoliv na obrazovce a vyvoláte akční menu. Takže my klikneme a rovnou si dáme teda vývoj nové hry. Před započetím vývoje hry je potřeba zvolit její druh a pomenovat ji. Můžete i zvolit, jakou grafickou technologii bude hra využívat. Vaše možnosti jsou zpočátku omezené, ale jakmile získáte nějaké zkušenosti, zpřípnutí se nám nové. To jsem říkal, že vy vlastně budete zkoumat nový a nový věci a postupně se tady můžete třeba i vytvořit svůj vlastní herní engine. Tak, rovnou stranu na to vrhneme, tady máme rovnou hezký takový, na začátek takový pěkný témata, takže se dáme téma vetřelci nebo vampíři, protože bych chtěl na začátek nějakou akci, takže se dáme třeba vetřelci a dáme si samozřejmě akci. A tady vidíte, že tady už mám trošičku takovýhle, ne pomocný, ale jsou tady prostě takovýhle ty ukazatele, na co se hodí ta akce. A jak vidíte, že to tak na oboje je to úplně stejný, akorát tady na to jsou vývojářské náklady 20 tisíc a podíl na trhu 56% a na PCčko je 5 tisíc vývojářské náklady, teda jsou, a podíl na trhu je 44 tisíc, takže si dáme určitě G64 a vetřelci a teďko musíme vymyslet název té hry. Já bych to asi nekomplikoval, dáme vetřelec versus predátor, tak, vetřelec versus predátor, dále, tady si koukejte,
tady má, máte buď textovku, že to může být pomocí prostě textu ovládaný, anebo 2D grafika verze 1, což je úplně ta první 2D grafika, což byla vynalezená. Jak vidíte, už se nám zvětšily náklady, tímto, že jsme tady nedali textovku, s textovkou tady máme 25 tisíc, ale s tím tady máme 30 tisíc, tak dáme zahájit vývoj. Tak, na začátku většinou tady takhle jsou, to je, že tam přibídou bodíky a nějaké i ty chyby. Jasně, vývoj hry pobíhá ve třech fázích. Na začátku každé z fází si zvolíte, na které prvky se chcete zaměřit. Každá hra vyžaduje zaměření na jiné prvky, správné zaměření vývoje pak regeneruje větší počet bodů. Je důležité si předem rozmyslet, na které prvky vývoje se u vaší hry chcete zaměřit a na které jsou naopak méně důležité. Pokud vás zajímají podrobnější informace, jasně, nápověda. Generování zpráv o hře začnete získávat, jasně, poznatky, rozlišení typu... Jasně, což znamená, že když tam budou 3 puska, tak to má být úplně na nejvejš, když tam budou 2 puska, tak to má být nějak ve 3/4 a tak dále. Vidíte, že já už tady nějaký ty puska mám, to je proto, že jsem si importoval nějaký ty věci z toho mýho saveu, který jsem hrál už před několika lety, ale ty hry, co jsem vyvíjel a takhle, to si vůbec nepamatuju. Takže si dáme na co nejvíc engine a to si dáme teda trošičku pod to a tady si dáme nějak tak zhruba takhle bych řekl. Ono to musíte taky brát podle reality, že engine je v akcích hodně důležitý, hratelnost to též a příběh a úkoly ne za stolik. Třeba se podívejte na Battlefield, že jo, tam jakože příběh není zas tak moc dobrý. I když V průběhu vývoje budete generovat herní body, které budou přibývat sem nahoru a pomocí nich vlastně budete získávat herní body ty herní body do toho designu technologie, do výzkumu a do chyb, ty chyby samozřejmě potom budete muset opravit a čím více bodů generujete, tím lepší hru stvoříte. Čas od času se vývoje vyskytnou i body s chybami, ty budete potom opravovat až ke konci hry. Tak, dobře, tak se zároveň jak nám ta stará se podaří, vidíte, že tady už mám opravdu úplně všechno, takže tady, když tady jsou 3 mínuska, tak to dám úplně dolů. Teda skoro úplně jdou, malinka tam něco nechám, úplně mou inteligenci dám úplně nahoru, to vyšvihnu a tady to dám zhruba nějak takhle. Tak, dáme OK. A jsem zdravej, jak nám to půjde, jak říkám, ta hra je i od toho, abyste to vzali tak nějak do reálnosti, protože ta hra si zakládá vlastně na tom, že když máte třeba tu akci, tak samozřejmě tam musíte podle reálu dát, že třeba umělá inteligence má být vysoká a tak dále. Každé můžete během vývoje přidávat další dotačné prvky. Prozatím si můžete vybrat pouze prosté zvuky, ale možností vám bude rychle přibývat. Přidané prvky dělají hru obecně lepší, ale také dražší. Také zde uvidíte zvolenou grafickou metodu vybranou při základní definování hry. Jasně, to je buď ta 3D grafika nebo 2D grafika, nebo ta textovka, jak už jsem říkal. Design světa bych tady dal zhruba nějak takhle. Tak, základní zvuky 2D grafika, to já bohužel nemůžu změnit, respektive ty základní zvuky můžu možná odebrat, to nevím, to spíš ne. Ale potom, jakmile budeme lepší a lepší, tak se nám budou naskytovat možnosti vyzkoumávat nějaký ty věci. Vývoj vaší první hry je u konce, můžete stisknout tlačítko dokončit a hru vydat. Nejprve byste ale měli odstranit většinu chyb. Jasně, tak. Počkáme, až vám odstraní ty chyby, protože ty chyby, když vydáte hru s chybama, tak z vlastní zkušenosti vím, že potom třeba musíte vydat patch a zabere vám to více času a musíte taky třeba si o tu hru nějak tak starat, což jakoby neříkám, že je špatně, ale na jednu stranu vám to potom bere čas, že nemůžete třeba pracovat na další hře. Vývoj vaší hry je u konce, jo, to už jsem čet. Tak, nemáme tady žádný nový rekordy vám tady přibědou, když třeba tady budete mít nový rekord, když tady bude třeba při další hři, co budu vyvíjet, tak tam bude 14 bodů, tak tím pádem bude mít nový rekord. Vidíte, že tady nám vždycky přibydou nějaký body do engineu, hratelnosti a tak dále. A to se nám bude postupně vyvíjet a když dosáhnete například úrovně druhý, u umělé inteligence, tak vám třeba přibude lepší umělá inteligence třeba těch botů a tak dále. Takže dáme vydat hru a vaše hra není hotová, brzy, jasně. Tak, a já dám rovnou vygenerovat zrávu o hře, až se to tady připraví, tak dám zvolit a teďkon nám právě přišly recenze, tak jsem zvědavý, jak na ty recenze dopadnou, protože já doufám, že co nejlépe, protože tam se to vlastně hodnotí takovýma bodama, že od nuly do, já nevím, jestli je možný dostat nulu, ale od jedničky do desítky a samozřejmě čím větší recenze, tím lépe se prodává. A hnedka první hru tady máme, koukám, tak nějak průměrnou šestka, pěkně, dobře, sedmička, dobře, tak takovej lepší průměr, no, 6,25,
Tak, po vydání hry můžete zainvestovat trochu času do její analýzy. Jasně, to už jsem udělal. Neboj se. Tak jo, super. Česte začínající, jasně, hra obdržela slušné hodnocení, dobře. 0 fanoušků zatím máme, ale myslím si, že čím více bude ta hra prodávat, tak tím víc nám budou přibývat fanoušky. 70. místo v řebíčku a jsme, jo, 70. a fanoušci, jasně, že máme nyní 32 fanoušků. Po první týdnu jsme prodali 6500 kusů, no, zhruba 5 nebo 6 tisíc kusů, protože teď jsme v druhém týdnu. Ve třetí akce, položka, jasně, dobře. Tak asi nebyla vhodná doba na to vydat právě Vetřelec versus Predator. Tak, proto to možná schytilo takovej, ani ne hate, ale už máme 10 tisíc prodaných kopií, 10 tisíc a jsme 98. 10, to je krása, pěkně. Tak a my si dáme, koukneme se na historii her, tady vidíte, že tady máme prodaných kopií zatím 11 tisíc, náklady 46 tisíc, příjem 76 tisíc, ale z toho máme zisk 30 tisíc kvůli tomu, že jsme měli náklady 46 tisíc. Tady vidíte, kolik těch bodů získala, jestli 625, to je ten průměr těch toho bodového hodnocení, co vám dali všechny ty společnosti, respektive ty recenzanti. Vydáno, tady vidíte, jaký rok, jaký měsíc, jaký týden to bylo vydáno, průměrné hodnocení fanoušky, kolik to získalo fanoušků a nejlepší prodejní pozice, koliká ta byla. Tak, my se rovnou vrhneme, nebo nevrhneme, počkáme si, jak se bude dařit v té hře, ale vypadá to, že se jí daří velmi dobře, až si myslím, že je opravdu hodně úspěšná. Vidíte, že tady v tom čtvrtém týdnu, neboli po měsíce, se nám to trošičku zvýšilo, ale už to upadá, prostě ten první týden se samozřejmě vždycky bude prodávat nejvíc a už to upadá, tady to akorát malinko zrostlo, ale tady už je to opravdu minimální, tady jsou opravdu minimální prodeje. To se pohybuje už jenom ve stovkách, už jenom v desítkách. Prodali jsme vydělali jsme na ní skoro 120 tisíc a prodalo se skoro 17 tisíc kusů, což si myslím, že je velice slušný. Rovnou se dáme vytvořit novou hru a vzhledem k tomu, že jsme teďko měli akci, tak bych teďko na akci rozhodně nedával. Už jenom z toho důvodu, že dvě akce po sobě nedává úplně, není to úplně dobrý, takže bych dal závody. A nebo dáme chirurgie, závody jsou lepší a dáme závody simulátor, závodní simulátor a simulátor je lepší na PCčko, jak tady vidíte podle z těch plusek, že tady máme 2 pluska, což je samozřejmě horší než 3 pluska, takže tady máme na PCčko, i když to máme menší podíl na trhu a závody simulátor, to bychom mohli dát, co bychom, Project Cars, i když to je moc brzo na takovouhle hru, ale to nevadí, Project Cars, tak. A samozřejmě 2D grafika, co se dá jinýho dělat, když my ještě nemůžeme vlastně vyvíjet žádný nový grafiky. Tak, tady vidíte, že ty pluska se liší od toho, než jsme měli ty akce a to je z toho důvodu, že každý ten herní žánr musí mít jiný ty pluska, musí mít nějaký jinak rozdělený, protože v každém jiném žánru se prostě na něco jiného soustředí. Když tady máte uhratelnosti 3 pluska, tak to dáte úplně na nejvíc. Když tady máte 2 pluska, tak to dáte zhruba ve 3 čtvrtě. A když tady nemáte nic, tak to se nedá dělat, tak to musíte vodat podle sebe. A já si myslím, že v simulátoru to není vůbec důležité, takže to ještě trošku stáhnu. Tak, dáme OK. A později nám tady ještě přibude takový, marketing nám tady přibude. A ten si budete moct během hry dávat. To vám potom samozřejmě ukážu. Tak, umělá inteligence, design úrovní, to stráme malinko vejš, no možná takhle. A OK, dobře, tak jo, myslím, že to možná bylo stejný, jako než jsem to zvyšoval, ale to vůbec nevadí. Jasně nejnižší studie, jasně nejprodávanější zákon, no to se brzo změní, neboj. Jasně, to jo. To se brzo změní, neboj se. Tak, tady u simulátoru vidíte, že tady nemám odemčenou jakoby grafiku, jak má být, ale myslím si, že takhle je to úplně v pohodě. Zvuk má být zhruba ve 3/4 a to má být zhruba pod polovinou, takže nějak tak takhle. A dáme OK. A to byl poslední, to byla poslední vývojová fáze hry. A teď se podíváme na to, jak to vypadá, když dostaneme nový rekord v tom vývoji, v tom designu a v té technologii. V designu to zatím nevypadá, že by teda udělal rekord, ale v té technologii minimálně určitě udělá. A dokonce máme více technologických bodů než designu. Takže my nemáme, dobře, tak ještě vyvíjej, my dáme dokončit, protože už jsme zaplatili měsíční náklady. Máme 69 tisíc, skoro 70. A tady vidíte, že nám naskočil nový rekord v technologii. Vidíte, že se nám opět tady zvýšil trošičku
postupy v engineu, hratelnosti a tak dále. Přibývám nový body a jakmile dosáhneme nový úrovně, tak budeme moct zkoumat a zkoumat a zkoumat další nové věci v tomto směru, v tomto oboru. Já tady klikám takhle, protože chci, ale Ninvento, jasně, vytvořilo. Jasný, Dinky King, Donkey Kong, jasně, no, odborníci. No, to bych úplně neříkal. Tak, dáme vygrenovat zprávu o hře a přijdou nám opět recenze, kterých se já trošku bojím, protože si nemyslím. Ty kráso, osmička. Ty kráso, devítka, pojďte, wow, osmička. A sedmička. Dobře, tak čistá osmička, máme čistý štít s osmičkou. Ale ty kráso, to je super, tak ty prodeje budou hodně velký. No jo, už to tam roste, tyjo. Skoro 7000 kopií prodáno za první týden. Výborná kombinace, jasně. Super, máme 10 000 prodaných kopií za 2 týdny, to si myslím, že je určitě slušný. A jsme v pořadí 14. 14. nejprodávanější hra, už 16. klesá to pomalu, ale jistě, ale pořád je to tak nějak dobrý, si myslím. Tak, my si vyzkoumáme. Jasně. OK, dobře. Kdybyste to někdo chtěli přečíst, tak to určitě zastavte, já nejsem proti tomu. Tak, a jak vidíte, tak tady máme další tak nějaký, jakoby věci, které máme na vyzkoumání témata. A máme tady zákon, bojová umění, móda, armáda. Armáda by bylo určitě něco jako Battlefieldy, takže možná by armáda nebyla vůbec špatná, nebo spíš to v té době možná spíš Call of Duty bych to tak viděl. I když v té době ani to ještě ne, si myslím, ale to nevadí. Takže si dáme vyzkoumat armádu a potom vytvoříme další akci a jsem zdravý, už je 26. a prodali jsme 20 000 kopií. Hele, Nimento se rozhodl oznámit svůj plán o vydání nové, jasně, TES, jasně. Nice, super, tak jo, tak máme další platformu, na kterou můžeme vyvíjet a my si dáme rovnou vytvořit novou hru a dáme si armádu, akce, platforma, no tady je to asi úplně jedno, ale vzhledem k tomu, že tady je vyšší podíl, i když máme vyšší náklady, ale je tady vyšší podíl, tak to dáme sem. Armáda, tak to dáme určitě Call of Duty, to určitě každý zná, Call of Duty, nebo počkej, bojové pole, protože Battlefield, jo, takže bojové pole, nebo bojová plocha, jak chcete. Zahájit vývoj, tak jo, jsem zdravej, ta hra, ty krásu, 20 000 prodaných kusů, to je libový, to je opravdu hodně dobrý. Tak, to trošku ještě malinko stáhneme. A takhle bych to tak nějak nechal. Ne, počkej, já jsem to neměl stavat, to bylo to špatný. A tady koukám 12. největší pozice. Já jsem si koukal na to, tyjo. Já jsem myslel, že už byla 8. na jakoby nejlepší příčka, že byla 8., ale to bylo jenom hodnocení a nejlepší příčka byla 12. Tak to bylo, to je úplně super. Teďka je 33. a prodej skončili. Prodali jsme 20 000 kusů s tržbama 140 000. Wow. To je hodně slušný. Na to, že jsme ještě před chvilkou nevěděli vůbec nic o vývoji her a tak dále, tak si myslím, že to je opravdu hodně slušný. Tak, takhle bych to tak nějak nechal a šup, vyvíjej, musíme tak nějak máknout, protože trh se určitě jistě pohybuje a nám to nehraje zrovna do karet. Takhle bych to tak nějak nechal. Já to jenom odklikávám kvůli tomu, že vlastně tu akci už jsme vyvíjeli a Už vlastně, když jsme ji vyvíjeli, tak nám ty posuvníky už nám tam zůstávají. Tak, dej tam ještě něco do designu, šup, nebo necháme to takhle stejný ty body. Dobře, tak to necháme stejný, budeme ti věřit, že to vyvinou dobře. Máme stejný body a máme novou úroveň v inteligenci a v grafice. Tak, teďko by nám měl naskočit, nebo taky ne. Jo, nenaskočilo, protože nemáme ještě vlastní herní engine vystudovaný. To určitě dáme, takže dáme vygenovat zprávu o hře, ať nám skočí nějaký ty výzkumný bodíky. Do výzkumu, jak jinak to říct. První hodnocení naší nové hry. Tak, ukažme, jak no, tak to bude takový ten průměr, no. To bude čistý průměr, no. Tak to jo. Dobře, tak jsem doufal, že na tom bude tak nějak líp, ale co se dá dělat? No, 6,25, stejně jako předtím, to si myslím, že nevadí. Ty tam hod nějaký ty výzkumný body a i ty prodeje nejsou zrovna žádný špatný. Pane, jsme dokončili, podnikám skonte, jasně, dobře.
Nyní máte smlouvy o dílo, dobře. Smlouvy o dílo, to si hnedka ukážeme, v čem to spočívá, nebojte se. Analýza hry, položka engine, dobře, tak jo, takže v podstatě nic nového jsme se nedozvěděli, akorát to, že asi moc vydáváme akce. Inventor dnes vydává svůj nejnovější konzoli TES. Dobrá, tak, tady jsou ty zakázky, jak vidíte, tak je to celkem sloh. V podstatě tam píšou o tom, že ty zakázky je to, že vám nějaká společnost třeba zadá to, abyste jim nastavili počítač, nebo abyste jim udělali prostě nastavený, naprogramovali nastavení počítače a vy to budete muset splnit pod, ne pod tu podmínkou, ale no vlastně jo, pod podmínkou nějakého časového limitu a musíte tam dát nějaký různý technologický body. Jak vidíte, animace loga, testování hry a design postav. Tady vidíte, že to trvá 3 týdny, platba. A když to uděláme, tak je platba 14 000 a když ne, tak je pokuta 4 000. Tak já to zkusím, třeba by to mohlo zvládnout, ale pochybuju o tom, protože tam hrozně moc designu a to on ještě tolik nedává, si myslím. Možná taky jo, dobře, tak jsem se s něm trošičku zmýlil. Tak takhle nějak vypadá smlouva o dílo a na účet vám pošleme 14 000. Docela si myslím, že lehce vydělaný peníze, tak jo, super. A my vyvineme vlastní herní engine. Engine. Já nikdy nevím, jak se to sakra říká, prostě engine nebo engine, jedno z toho určitě. Bojové pole se prodává celkem slušně, není to žádný prodejní hit, když se podíváme na jaký pozici byl nejlepší, 81. To i ve třeba versus Predator byl lepší, ale co se dá dělat, bohužel fanoušci nám přišli, 123 fanoušků nám přišlo, 8 teda kecám, 128 fanoušků, což je hodně slušný, a zisk 75 tisíc, tož je taky hodně dobrý. Tak, zkoumej, teď potom, až vyzkoumáme ten vlastní herní engine, tak by nám měly přibýt nějaký nový věci na vyzkoumání, 18 000 kusů a 127 000 zisky, tak. A koukejte vlastní herní engine, tak výuka, nyní můžete, jasně, super, tak, když dáme výzkum, tak, tady můžeme buď nový téma, ale to asi, jo, tady vytvoří vlastní herní engine, tady vidíte, že máme ukládání, prostý příběh a 2D grafiku verzi 2, za 90 000 to máme, takže já bych to možná rovnou udělal, ať to máme z krku, ať to nemusíme potom dělat znova, protože teďko nám stejně jak naskočily žádný věci na vyzkoumání, jasně, super. Tak vidíte, takhle nějak tak probíhá vyzkoumání vlastního herního engineu. Kdybyste se ptali, tak odkaz na tuto hru bude v popisku videa na Steam. Já jsem si koupil, myslím, že za 9 euro to bylo, jo, 9 euro to stálo. Myslím, že za tu hru to 100% stojí, protože když si tu hru kreknete, tak já jsem četl někde, nebo když si stáhnete kreknutou, což určitě vás tomu nepobízím, nebo neříkám vám, abyste si to stáhli, protože to je špatný. A neříkám, že prostě nikdo to nikdy nedělal, ale je to špatný. Každopádně, když si tu hru kreknete, tak oni vám naschvál tam nastržili nějaký věci a to takový, že třeba budete hrozně rychle krachovat a tak dále, takže určitě se vyplatí za to už jenom z toho důvodu koupit. Tak, testování hry, no, já bych to rozhodně neriskoval a dáme, no, zakázku ne, to jsem rozhodně nechtěl. Výzkum, jaký máme nový, no, romance, tyjo, co by tam mohlo být? Zkusíme romance adventura. Dobře, tak dám, aby nám vyzkoumal téma romance a potom dáme ty krásy. Potom dáme žádné adventura, já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože romance adventura, no doufáme, že to bude k sobě. Tak. Tak, žánr adventura, ne, akce adventura a dáme romance, zvolte platformu, adventura je nejlepší na PCčko, to je jasný, nevím jak je to na G64, ale ono to vypadá úplně stejně prostě, jako na ten test bych to asi 100% nedával, už jenom ta licence 80 000 mě docela odpuzuje. Já bych to dal na to PCčko, půjdeme na jistotu a dáme GK Engine a romance, romantika, co je takový romantický film nějaký, co by mohl být? 50 ostínů modře. Tak, 50 ostínů modře. Tak, OK, a dáme 2D grafiku V2 a vidíte, že se nám opět zvýšily náklady o 20 000, což je celkem dost. Co se dá dělat? Tak jo, a zkoumej panáčku, musíme to tak nějak províst, musíme to takhle nějak zvládnout. Tak, takhle nějak bych to udělal, příběh bych tam určitě dal a ukládání bych tam taky 100% dal, sice nám to zvýší náklady na tu hru, ale zase ta hra bude propracovanější, bude ta hra lepší a bude stát více za to, tak. Tady úplně nevím, co by mělo být tak nějak na nejvíc, možná bych to tak nějak takhle dal,
asi takhle, já nejsem u těch adventur moc dobrý, co bych jako, abych řekl pravdu, jako nejsem moc dobrý, jako jak bych to dával. Zkusíme to dát takhle a doufám, že nám to vyjde, když tak se poučíme pro příště. A když tak bude jedna hra naše hra, když tak bude jedna hra naše propadák. Tak, tady 100% vím, že to má být takhle. Ne kvůli těm pouskám, ale jako celkově, a tady ten zvuk má být zhruba nějak takhle. No a doufám, že se to tak nějak podaří nějak tak se smolit a doufám, že dobře. Zaznamená obrovský úspěch, jasně. Jasně, dobře, tak jo, tak zkusíme vydat nějaký hry na Super TES. Nebo na TES, já teďko nevím, jak se jmenuje, jestli to je Super TES nebo TES. Bude mít nový rekord designu, což je určitě dobře, a on tam ještě panáček něco přidá, tak tam jde ještě jeden bodík, šup, ještě jeden bodík. No, tak do technologie můžeš taky, tak, dokončit. Doufám, že se nám to podaří tak nějak dobře prodat. Nový rekord a všude máme nový úrovně, takže to bude nové věci na vyzkoumání. Tutorial ve hře a monozvuk, dobře, takže rovnou vyzkoumej rovnou tutorial ve hře, to si myslím, že je lepší než monozvuk, v té době ještě asi moc ne. Tak, wow, cože, tam já jsem viděl ty desítky, osmička, devítka, ty kráso, dobře, pojď, jedna desítka, prosím, skoč tam, no tak to bude sedmička. Ty kráso, tak ta hra se nám hodně dobře povedla, 8,25, to je hodně dobrý. To takovýhle úspěch neměl ani Project Cars, tak jsem zvědavej na prodeje. Jsem opravdu hodně zvedený na prodeje. Hnedka první týden jsme prodali 9000 kusů. Wow, a pořadí 18. Ty kráso, dobře. Jasně, vytvoří nový engine. Já určitě, vy tady máte, když tady máte nový vyzkoumaný věci, tak musíte vytvořit nový engine, abyste to do toho engineu zakomponovali a aby vám to jako vyplatilo, jenže já to teďko rozhodně nechci dávat, už jenom z toho důvodu, že to je jenom jedna věc, takže si to budeme tak nějak pomalu posouvat a budeme to dát až po nějakých chvilkách. Tak, tedy je určitě zdrávu o hře, já jsem zvědavý, co se tam dělo špatně, jestli jsem tam buď něco pokonil, nebo jestli prostě špatná doba na vydání té hry, to určitě uvidíme. Jasně, nový, ale nemůžete, dobře, nemůžeme se dočkat, s tím přijdu příště. 26 000 prodaných kusů, wow, skoro 30, no pojď, na 30 000. Jasně, romance adventura, výborný, dobře, tak to jsem nevěděl, to jsem tak nějak plácnul. Ale vyšlo nám to tak dobrý, tak, nějaký nový téma. Filmy, to by mohl být simulátor nebo adventura, si myslím. Móda by mohlo mít jedno téma, který, nebo žánr, který ještě nemáme vyzkoumaný. Bojová umění, to by mohlo být RPGčko. Dáme bojový umění RPGčko. Tak to se zdravě, jak nám to půjde. To bude asi poslední hra, kterou dneska uděláme. Nedávné studie naznačují, jasně, některé konzole, jasně, dobře. Jo. Já si myslím, že takovýhle cílová skupina, jo, to je, jestli to je pro děti nebo tak něco. To se určitě taky hodí do budoucna, protože potom máte ty hry zaměřené buď na dospělé, nebo na všechny, a nebo jenom na děti. Samozřejmě, může si koupit dospělý člověk, si může koupit hru, která je pro děti, ale i tak se to hodí. Tak, dáme určitě teda to bojové mění RPGčko, v RPGčkách taky nejsem moc dobrý, a já to zkusím na ten TES. No, dobře, jako nechce se mi to za to úplně dávat. Bojová umění, dáme kung fu. Kung fu panda, kung fu grizzly, tak. 2D grafika V1, verze 1, a jsem zvědavý, jak nám to půjde, ty kráso, Prodalo 33 000 a ty kráso, dobře, hodně dobře. A další, jasně, domácí herní konzoly, wow, dobře, tak jo. No, a tady příběh úkoly, to bych možná, tady bych to zvýšil, takhle. Hratelnost, to bych, dobře, takhle bych to nechal, já doufám, že to takhle je dobře, ale dneska chrýme jednu hru za druhou, každopádně potom, až bude, počkej, dialogy v RPGčku, já to nechci pokazit, ty kráso, já bych to dal takhle, já si nemůžu pomoct, abych to dal takhle, no, já to dám takhle. Já si nemůžu pomoct, ale dal bych to takhle prostě, protože, nevím, říkáme to tak nějak intuice, tak, takhle tohle by mohlo být dobrý, tohle by mohlo být fajn. Každopádně, co jsem to chtěl říct, jo, potom, až budeme na vyšších úrovních, až bude ve vyšších kancelářích, což si určitě ukážeme, 100%, to prostě musíme,
Počkat, teď tady chci, aby tam dali jeden nový bod. O, Vena dnes potvrdila Master 5. Master V, dobře, nice, super. Tak šup, kámo. No dobře, tak už tam nic nedávej. Až budeme na vyšších úrovních, tak budeme mít zpřístupněný nový a nový věci, pořád nový věci. Ale ten vývoj té hry nám bude třeba trvat, že vydáme za jeden let's play, vydáme třeba dvě hry jenom, nebo jednu hru. To jako uvidíme, ale myslím si, že tak nějak to bude. Protože jako nemyslím si, že by to bylo nějak úplně jinak. Tak. Šup a vygenerovat zprávu o hře Kung Fu Grizzly a já se fakt bojím, jak to dopadne, fakt se bojím. No ty vole. Průměr, no, průměr. Jajajajajajaj. Já si myslím, že se tam pokonil tu jednu vývojovou fázi. Myslím si, že to tak je, anebo jsem pokonil to, že jsem to vydal na ten super test. To je taky dost možný. Ale jako 10 000 první týden to není úplně zlý. Jasně, dobrá. No dobře, no, tak já nevím, tak asi špatný čas na to vydávat tu studu. Tak dáme animaci loga a doufám, že on to zvládne. Chlap jeden ušatej. Šup, kámo, šup, šup. Ne, nedrbej se, nedrbej se. Dělej. Dělej. Nedrbej se, ty vole. No, tak to je váj, tak to nic, tak to nezvládá. To nedá, to nestíhá. Ale jako chyběl fakt kousek, no, bohužel. 6 000 strženého z účtu, ale prodej jako docela dost nám viděl. Tak, dáme určitě tohle, to by měl zvládnout, chlap jeden ušatej blondětej, to by měl zvládnout. Kdyby se nedrbal, tak to dá úplně v pohodě. On se prostě musí drbat. Já to z toho prostě nenávidím na tyhle stíře, oni se pořád a pořád drbou. Šup, jo, nice, pecka, super, zvládnu to. To z toho bych mu asi nedá, no i když. Ale zkusíme to, když to přijde o 4 000, to... Zas tak moc není, 200 tisíc a skoro 30 tisíc, ty krásu prodaných kusů, wow. Tak, nedrbej se a zvládnu. Tak, to je špatný, když se drbe, ale. Dobře, jak jsem říkal, nezvládnu to, co se dá dělat, bohužel, Master 5, jasně. No a my se pomalu chýlíme ke konci tohoto videa, já dám zatím zkoumat cílovou skupinu. A my se chytíme ke konci tohoto videa, já doufám, že se vám úvodní video z týhlestý, já to uložím, doufám, že se vám úvodní video z týhlestý hry líbilo, pokud ano, tak budu velice rád, že hodnete jít lajkem, pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích a nemáte u nás ještě odběr, byl subscribe, tak je to tlačítko odebírat, já se vás budu těšit do dalších videí, loučím se s vámi, napište mi do komentářů nějaký věci, napište mi když tak třeba nějaký rady, co byste chtěli, aby jsem třeba dělal v příští díle, nebo co byste mi poradili, aby jsem to nedělal špatně, nebo mi napište třeba, co se hodí k adventuře, jaký téma bych měl vyzkoumat a tak dále a tak dále. Já se vás budu těšit do naše videí, loučím se s vámi, užijte si zbytek dne a mějte se hezky. Adios.